Geocaching je hledání pokladů pomocí moderních technologií. Po celém světě se mu věnují lidé, kteří vlastní GPS. Základním smyslem této hry je jít do přírody a najít schované schránky zvané geocache, a to s pomocí vaší GPSky. Souřadnice skrytých geocaší najdete na www.geocaching.com. Vše, co potřebujete, je vložit souřadnice do GPS a vydat se hledat geocache. Geocaching je skvělý způsob, jak objevovat nová místa, ať blízká či více vzdálená. Díky množství a rozmanitosti schovaných geocaší si úplně každý přijde na své. Cesta k objevování geocache často přináší nevšední zážitek. GPS vás nasměruje blízko hledaného místa. A když už jste blízko, musíte se spolehnout sami na sebe. Geocache mohou být velmi dobře zamaskovány. Až dosáhnete nálezu, otevřete krabičku a podepište se. Pokud si z geocache něco vezmete, vyměňte to za stejně nebo více hodnotnou věc, aby i další návštěvníci na místě něco našli. Pamatujte, že je třeba vrátit cache na původní místo. Až si vrátíte domů, navštivte oficiální stránky www.geocaching.com. Zapište svůj nález a sdílejte svůj zážitek s ostatními. Úplně každý může použít tyto stránky, aby se podíval, kde se geocache nachází, co tedy postupně potřebujete k hledání. Registrovat svůj profil na www.geocaching.com, GPS nebo telefon s navigací a příslušným programem. Přihlašte se a zadejte souřadnice vámi vybraných geocaší. Vyražte objevovat skvělá místa s přáteli nebo s rodinou. Nezapomeňte doma svou GPS. Šťastný lov!